bicí nástroje, dám tady dneska z nějakých 70%. Hrál skvělý bubeník, co s náma natočil první CD, Pavlík Duža! Jak jste slyšeli, přidalo se basa, která má přesavý zvuk. Je to náš takový Sandokan. On je tam vzadu, není vidět. Je to malý Aleš Kučera! Po mé pravé ruce článek, který vlastně je jako Lego. Bez teda by to nešlo. Zpěv, doprovodná kytara, Mirďas Birakantur. Blondiaté zvíře, představím já.